V dnešním videu se podíváme na megaprojekty, které byly úplně k ničemu a stály strašně moc peněz. Pojďme se na to společně podívat. Země po celém světě investovaly miliony a dokonce miliardy dolarů do obrovských stavebních projektů, které zlepšují náš život. Některé megaprojekty však měly být vyhozeny do koše již ve fázi plánování. Takže si vezměte tvrdou čepici a vestu s vysokým stupněm ochrany. Máme tu megaprojekty megaprojekty a něco trochu, em, nestabilního na pohled. Au, dobrá, je čas podívat se na nejzbytečnější megaprojekty na světě. Cesta do Nikam Havaj je krásné místo. Jsou tam pláže, travnaté sukně, kokosové podprsenky a tahle super drahá zhouba krajiny, mezistátní dálnice H3. Vím, co si teď myslíte. Interstate? Havaj, to je jedna velká dálnice. No, věc se má takhle, nespojuje se s žádným jiným státem. Název pouze znamená, že ji financuje federální vláda. Takže místo toho, aby se táhla 4000 km do nejbližšího státu, Kalifornie, na se táhne jen 15, od severozápadu od centra Honolulu k základně námořní pěchoty na Havaji. Ale i tak její výstavba stála kolosálních 1 a 3 miliardy dolarů, tedy 50 milionů dolarů na kilometr. Ježíš Maria. Ale už v roce 1960, kdy byla silnice poprvé schválena, nebyli lidé nadšení. Nejenže měla srovnat se zemí obrovské množství stromů, ale v oblasti se nacházely také posvátné chrámy a pohřební mohyly, které byly pro původní obyvatele Havaje nadmíru významné. Lidé proto protestovali. Tvrdě. Ale stavitelé nakonec stejně získali zákonné povolení a v roce 1989 začali stavět. O sedm dodavatelů a osm let později, v roce 1997, byl konečně otevřen. Takže přestože stavba trejí trvala 37 let a rozpočet byl překročen o šokující částku, jsou havajané spokojeni? Vůbec ne. Stavba zničila mnoho posvátných míst v celém údolí. Spousta lidí se teď nechce k silnici přiblížit, protože se bojí, že je mrtvý proklejí. Takže se skoro vůbec nepoužívá. Pokud jste přemýšleli o plynulé plavbě Havajskou krajinou, pak? Raději si před cestou zkontrolujte zadní sedadlo. A co je opravdová dálnice do pekla? Jako upřímně, mě ta dálnice zase až tak k ničemu nepřijde. Pokud tam jsou zácpy a je tam hodně frekventovaná uh, doprava na normálních cestách, tak ta, d tak ta dálnice může být k něčemu. Jo. Samozřejmě, já nevím, kolik se odhaduje běžná cena dálnice na kilometr nebo na metr, ale pojďme to zjistit. V Česku jeden kilometr dálnice se může lišit na spoustě faktorech, ale cena se pohybuje mezi 150 až 500 miliony korun za kilometr, což je taky hodně. no. Oni to měli 50 milionů dolarů za kilometr, takže to je daleko víc jak my. Asi tak 1,2 miliardy, jo, takže fakt o hodně, o hodně víc jak my. Ale no, jakože, taky to tady není tak levný. Jako čekal jsem, že to, já nevím, já nevím asi jsem kolik jsem mohl čekat, že by to mohlo být. Náklady se v posledních letech v Česku odhadují na přibližně 250 až 300 milionů korun za kilometr dálnice. Jako asi taky posledním vlastní jeden kilometr dálnice. Prostě nebe to víc nikam, ale budu mít prostě 250 až 300 milionů. To je klidně z lopatku, až z koště, tam bych tam běhal a tu dálnici nějak dal do Člověče, všechno to mluvení může být žíznivá práce. Někdy bych si přál mít obří nádrž, která by sloužila všem mým hydratačním potřebám. Stejnému problému čelilo v 19. století město Los Angeles. I když to nebylo proto, že by všichni moc mluvili. Potřebovali spolehlivou zásobu vody pro rostoucí potřeby města. Najali tedy stavebního inženýra Samouka, Williama Malholenda, aby se pustil do návrhu a stavby největší obloukové přehrady na světě. Stavba byla zahájena roce 1924 a dokončena až podezřele rychle v roce 1926. Dokončená přehrada svatého Františka, která se nacházela v kanionu San Francisco, asi 63 km od centra LA, byla dlouhá přes 213 metrů. A 56 metrů vysoká. Byla dostatečně velká, aby pojmula více než 12 miliard galonů vody to je více než 18 000 olympijských plaveckých bazénů. Jak se však začala plnit, začaly se projevovat trhliny ve zkušenostech Samouka Malholenda, a to doslova. Začalo se objevovat několik netěsností, které inženýr odmítl jako zcela normální. Ve skutečnosti však byly základy přehrady žalostně nevhodné pro udržení tak obrovské váhy vody. 12. března 1928 Pouhých pět dní poté, co nádrž dosáhla maximální kapacity, se obří betonová stěna zřítila a všech 12 miliard galonů vody se řítilo směrem k Tichému oceánu. Po pouhých pěti minutách se 37-metrová vlna prudce prohnala 2,4 km od zřícené zdi a zničila vše, co jí stálo v cestě. Zapsala se jako jedna z nejhorších technických katastrof v dějinách USA. Zničila tisíc domů a nejméně 431 lidí spalo s rybami. Přestože byl Malholen zbaven viny, už nikdy nepracoval. Byl zbaven viny? Já jako zcela upřímně nechtěli byste být vníkem téhle věci, protože představte si, kolika lidem byste dlužili peníze. Jakože to je byly rakety, to já na tím ani nechci přemýšlet. To jsou, jakože když mi dopíte tisíce domácností, tak jako to, ani, to, nemá ani smysl se roznožovat, protože to nezaplatí ani vaše děti, ani vašich dětí. Děti to nikdo už nezaplatí. Už prostě radši změňte identitu a dělejte, že jste nikdy neexistovali, tak bych to popsal. Jediné, co k tomu mohu říct, je sakra. Zastavené město. Člověk. A včera jsem se moc dobře nevyspal. Můj soused celé hodiny skákal na posteli. Kdybych tak bydlel někde v klidu, sám a úplně sám. Vlastně si myslím, že přesně takové místo znám. Shangin International Project je projekt o rozloze 1800 hektarů v čínském městě Shijiazhuang a je úplně prázdný. V průběhu několika let developeři na vytvoření nové, luxusní rezidenční superkomunity vytřískali monstrózní 3 miliardy dolarů. Když však byl ředitel stavební společnosti v roce 2024 letech zatčen za uplácení státních úředníků, společnost se dostala do krize a nadělala miliardové dluhy. Byla nucena vyhlásit bankrot a Shangin zabavila vláda, takže tisíce lidí, kteří si tam již koupili nemovitosti, zůstali vážně bez peněz. To je super projekt, no. Ty já to, to jako tohle to nechcete, no. Takže jako vy si koupíte byt někde, ale ten byt nemáte, protože byl zabavený kvůli tomu, že ta firma, která ho postavila, tak dluhy. To je prostě smůla, no. To je hrozný, co. Nyní je toto obrovské město strašidelně prázdné, jako město duchů. A přestože budovy a sochy v evropském stylu vypadají zvenčí skvěle, uvnitř je to jinak. Stačí se podívat na tohle nákupní středisko, Jedna společnost projevila zájem o převzetí zkrachovalého města, ale k jeho záchraně bude potřeba opravdu hodně peněz. Je to škoda. Kdyby to vyšlo, bylo by to docela úžasné místo k životu. Znám ale ještě úžasnější místo. Takže můj kanál na YouTube, zmáčkněte tlačítka, to se mi líbí, a přihlásit se k odběru, a už nikdy vám neunikne žádné z mých neuvěřitelných videí. Dobře, vraťme se k, k tomu, Delta Skelter. Nesnáším sezení v zácpě. Někdo musí urychleně vynalézt teleport, abych už nikdy neuvízl v dopravní špičce. To se říkají každý den řidiči na Barandovském mostu. Já se umám, že tady takhle moc často zmiňuji ten Barandovský most, ale já bych jenom chtěl jen tak jině podotknout, že ten most se dělá dva a půl roku, ne, vlastně tři roky se dělá tři roky, stále není hotový a nedělají na něm skoro nic, tam není žádná změna, jako reálně, se tam přijeli v roce 2021 a teďko se tam přijeli v roce 2025, tam není žádná změna, nic nového, jo, toho, že e, asi tříze jsou uzavřeny. No, Čína možná vytvořila další nejlepší věc. Klíčovým slovem je možná. Systém mostů HZMB zkrátil dobu přepravy mezi třemi nejlidnatějšími městy světa. Hongkongem, Čušaj a Macaem ze 4 hodin na pouhých 30 minut. Je to nejdelší námořní přechod na světě, dlouhý přes 54 kilometrů. To znamená, že by se mohla protáhnout přes celou šířku Los Angeles a ještě by zbyl most. Ani v čem je tedy háček? Celý tento projekt stál 18 miliard a 800 milionů dolarů. Člověk by si představoval, že to bude dobře využito, ale. Ale málo kdo po ní jezdí. Potřebuješ povolení k přejezdu? A získat ho je téměř nemožné. Hm, divné. Gen investoři do špičkových technologií, špičkoví akademici a politici? Nebo filantropové, kteří se o povolení vůbec ucházejí? A vaše vozidlo musí být registrováno ve všech třech městech? I tak je denní limit pro žadatele jen 400. To je zatraceně málo. Vypadá to, že dělají všechno proto, aby lidem zabránili v přejezdu. Někteří lidé se domnívají, že kvůli problému s přelidněním Hongkongu. Se snaží omezit dopravní proud do města. Ale jestli tohle je ten problém, tak proč něco stavět 9 let, když se to stejně nepoužívá? Něco se mi zdá podezřelé. Já bych řekl, že prostě třeba jenom zatím testují. Já nevím, jak ten projekt je starý, jo. Možná, že zatím jenom testují, jo, protože třeba jako potřebují nějakou odezvu zpět, no, nevím, netuším, no. A nebo prostě jsou VIP cesty pro vysoce postavený lidi, nevím, těžko říct, netuším. Snili jste někdy o tom, že vám po smrti postaví obří sochu? Pan Bartolomiu Egbert Udivený, tvůrce nejlepších videí na YouTube. Jo, to se mi líbí. Jedna soča v okrese Kastr v Jižní Dakotě dovádí tento koncept do extrému. V roce 1877 indiánského válečného hrdiny šíleného koně vedl Lakoty do boje, aby ochránil původní území před federální vládou. Ale byl smrtelně zraněn. O 60 let později, v roce 1939, si náčelník Henry Standing Bear objednal polsko-amerického sochaře Korčaka Zíleckovského, který předtím pracoval na nedaleké Mount Rushmore, aby vytesal hrdinovou podobiznu do hory Thunderhead. Co by se mohlo pokazit s takovými referencemi, že? Původní Korčakovy plány počítali s tím, že socha bude 195 metrů dlouhá a 171 metrů vysoká a převyšovala celou horu. A vypadat podobně. Přeskočme do současnosti a tady je to, co jsme skutečně dostali. O tvář je jediná část, která byla dokončena, a ta byla dokončena až v roce 98. 50 let poté, co Korčak začal, a od té doby se prakticky nepokročilo, ačkoliv sám Korčak neúnavně pracoval na tom, aby se jí pokusil dokončit. Po jeho odchodu převzala štafetu jeho rodina, která nebyla příliš nadšená. Přestože z nedokončeného památníku schrábly miliony dolarů na darech a turistických poplatcích, přidali k němu jen velmi málo. A co hůř, hora Thunderhead byla posvátným pohřebištěm. Zničení země, při jejíž ochraně šílený kůň zemřel, je v rozporu se vším, co představoval. Zdá se, že Lakotové byli opuštěni kvůli egoistickému projektu z Jeleckovských na vydělávání peněz. A to je opravdu špatné. S třemi a půl miliardami příznivců na celém světě se dá říct, že fotbal je nejpopulárnějším sportem na světě. A tak když v roce 2014 hostila Brazílie prestižní mistrovství světa ve fotbale, pustila se do výstavby několika nových stadionů, aby ohromila všechny světové diváky. Nad jedním stadionem si však fanoušci drbali hlavu. Ve městě Manaus v amazonském deštném pralese se nachází Arena de Amazonia s příznačným názvem, který je možná tím nejhorším místem pro obří fotbalový stadion vůbec. Z Manausu totiž nevede na pobřeží žádná silnice a právě tam se dodávaly stavební materiály. Veškerý materiál se tedy musel dopravit po řece Amazonce, což byla super drahá cesta. Během stavby se pak ukázalo, že teploty v deštném pralese jsou příliš vysoké pro trávu na hřišti, která zhnedla a odumřela. Organizátoři akce ji proto natřeli na zeleno. To není zrovna to, co byste čekali od stadionu za 300 milionů dolarů. Jeho život po skončení světového poháru se však ukázal jako ještě strastiplnější. Byz nejúspěšnější tým v Manausu, Nacional, je až v páté lize brazilského fotbalu. Ačkoliv tedy vzali stadion za svůj, návštěvnost jen zřídka kdy přesáhne 3000 diváků. Je to jen nepatrný zlomek z celkové kapacity 44 300 míst. Nemají doslova žádné fanoušky. Kromě občasných křesťanských koncertů, které se tam konají, zůstává místo zcela prázdné. Bohužel? Myslím, že i ten velký muž nahoře by řekl, že je to naprostá zbytečnost. Zajímá vás to? Závody v robotice se v posledních letech opravdu rozjeli. Já jsem si říkal, že jako v Česku nemáme za stolik jako míst na koncerty a tak dále. A nechal jsem se tady vyjet 10 největších. První je Eden Arena, 21 000 míst. Potom je Letná, jo, 19 000 míst. Velký Strahovský stadion, koncerty 50 000 až 70 000 míst. Aha, ale to tady už není moc používaný, ne? Nebo já jsem to, když jsem naposledy slyšel, že by se někdy využil. No, může sloužit pro velké akce, já jsem neslyšel, když se naposledy využil Strahovský stadion, a to je jedno. Městský stadion, Ostrava, jo, Andrew stadion. No, moc tady takových velkých stadion nemáme. No, a ještě tady O2 Arena, potom OT, O2 Univerzum, ale nejsou tak zase v obrovský stadion, jo? Když tam ten stadion měl kapacitu 45 tisíc míst, tak v Česku máme nejvíc, jak říkám, těch 22 asi a to je ten, to je ta O2 Arena, no. no 21 má Eden, no ještě. Ale prostě každý velký interpret jde do O2 Arena a to je takový jakoby největší možný podle mě areál, který si můžeš pronajmout na nějakou hudební akci, no. Měli jsme tu dobré, špatné i vyloženě divné. Ale tento obří oblek Gundam v japonské Yokohamě je možná jedním z nejabsurdnějších. Tento model, který vychází z mech obleku RX-78-2 z populárního anime seriálu Gundam, měří neuvěřitelných 59 stop. No ni. Neříkám, že rozpohybovat 25-tunového robota o velikosti tří žiraf je snadné. Nespoléhal bych však na to, že tento Gundam ochrání zemi před invazí mimozemšťanů, jako tomu bylo v seriálu. Kromě toho, že udělá pár krátkých kroků vpřed a ohne se na jedno koleno jako pomalá babička, toho moc neudělá. Je to jen velká nablízkaná turistická atrakce. Takže, pokud se o Gandem nezajímáte, zdá se to být docela zbytečné. Nikdy jsem o tom neslyšel, jsem jediný. Třeba napište, jestli jste o tom slyšeli, ale jako zajímavá atrakce. Mně napadá, jestli máme v Česku něco podobného takového, ale asi ani ne. Jako řekl bych ten uh, OCMI, nebo prostě kde mají taky to obchodní centrum a tam máte ty motýly, ale to je docela jakoby, nebo poměrně hodně lidí to ocenilo mi přijde, no, nějak nevím, pojďme dál. Zatímco oficiální cena nebyla zveřejněna, podobně velká socha v Tokiu stojí asi 100 000 dolarů, ale to může pohnout jen její hlavou. Zatímco jokohamský Gundam může pohybovat celým tělem. A to znamená mnohem vyšší cenu. Já nevím. Moc mě to neoslovuje. Ale hele, fanoušci jsou zřejmě spokojení, tak kdo jsem já, abych to soudil? Zaplatíte. Ať už ex-prezidenta Donalda Trumpa milujete nebo nenávidíte, nedá se popřít, že jedna konkrétní politika z dob jeho počátečních voleb v roce 2016 nedopadla zrovna tak, jak sliboval. Víte, posílení hraniční zdi mezi USA a Mexikem. Já to na toto teďka pamatuju. Build a wall. Jo, to, to jakože v té době jsem se o politiku moc nezajímal, neříkám, že dokonce nějak extra moc zajímám, jo, ale doslova mím, nebo jak bych to popsal, takový ten jeho slogan, že Build a wall, že prostě chtěli poslat bobří zeď prostě okolo celé Ameriky, no nevím, prostě úplně jako šílenost. No. Nakonec jako sliby, chyby, podle mě z toho moc to nevzniklo, ale uvidíme třeba, jo. Novou zeď mělo tvořit tisíc Mil velkých. Krásného betonu. A Mexiko mělo uhradit obrovskou fakturu ve výši 8 až 12 miliard dolarů. No, nešlo to úplně podle plánu. Hraniční zeď je zatím dlouhá, jen 724 km, což je méně než polovina toho, co bylo slíbeno. A z toho jen 75 km. Je skutečně nových. Zbytek je jen předchozí zeď vystužená ocelovými buldozery. Což, jak vidíte, není zrovna skvělé, pokud jde o zadržování lidí. Jako jo, má asi pravdu, no. Um, ale aspoň je to unaví, víš co. A musel to nechat batoh, ne? Nebo se to zdá? On to nechal ten batoh, ne? Člověče ani se nezapotil. Ale jestli nejste zrovna nejlepší lesci, hej, nebojte se. Je tu několik pěkných nízkých částí, které můžete rovnou přeskočit. Vyrazí do země svobodných. Některé z nových dílů byly vyrobeny tak špatně... Že stačí počkat, až se převrátí. Ježíš Maria. Tento absurdní projekt zatím stál nehorázných 15 miliard dolarů. To je úžasný. Tak jako, mně se líbí, že prostě tolik věcí je tak nevyužitelných prostě a stojí tak moc peněz. Vám to si, kolik to je, jako 15 miliard dolarů. To jsou peníze, za který vyžujete vy, vaše rodina, rodina vaší rodiny, vaše babička, rodina vaší babičky, vaše děti, děti vašich dětí. No prostě, jako, nevím, to je jako ty voho. A prostě věci jsou úplně k ničemu, nebo zrovna ta jistá věc není dodělaná, já doufám, že se někdy to někdy dodělá, jakože, když o tom tak hrozně se vásnilo. Mimochodem, ono teď to je docela tematické, protože za pár dní mají být volby. V kdy na tady to koukáte, tak už ty volby pravděpodobně byly, ale mě by zajímalo, jestli se v té zdi bude pokračovat, nebo se prostě bude dělat, že nikdy žádná zeď nebyla a nikdy o ničem nemluvil. To by bylo zajímavé, kdyby se to začalo pokračovat. To je téměř 515 milionů na jeden nově postavený kilometr. Navíc podle některých odhadů by roční náklady na údržbu mohly dosáhnout až 28 miliard dolarů. A co se týče Mexika, které účet zaplatí, tak to zatím nedalo ani korunu. Vše hradí daňoví poplatníci. Páni, to zní jako když si moje rande objednalo steak za 150 dolarů? A pak si uvědomila, že si zapomněla kabelku, takže jsem musel zaplatit já. Haha, ona je tak hloupá. Hodí na moči. Když prokrastinuji, udělám maximálně 15 minut práce, než mě to přestane bavit. Ale na poruchy jaderné elektrárny manžu nemám. Ve japonské prefektuře Fukui od chvíle, kdy dostala v roce 1983 zelenou, vyrobila jen jednu mizernou hodinu elektřiny. Jednu hodinu za několik desetiletí. Každé ráno mi trvá déle, než se probudím. Manžu je prototyp rychlého množivého reaktoru. Jeho tvůrci doufali, že se jim podaří díky upravenému procesu reakce recyklovat použité jaderné palivo. K výrobě ještě většího množství energie. Čímž by se výroba stala mnohem efektivnější, což na papíře zní skvěle, jenže se ukázalo, že je to všechno, jen neefektivní. Ve 14 tisících jednotlivých komponentách byly objeveny závažné závady. Ze nichž některé ovládaly kritické bezpečnostní prvky stanice. A je je. V roce 1995 vypukl požár, který se zaměstnanci snažili zakrýt úpravou bezpečnostních záznamů. Dvojnásobný průšvih. A v roce 2010 spadl do reaktorové nádoby stroj na doplňování paliva o váze 3,5 tuny a tak se rozbil. Že se nevešel zpátky nahoru. Páni, to je ale komedie plná chyb. Přesto elektrárna nějak pokračovala dál. V roce 2011? Fukushimu postihla jaderná katastrofa, když vlna tsunami zasáhla jadernou elektrárnu Fukushima a způsobila únik radiace. Veřejné mínění se poté rozhodně obrátilo proti jaderné energii, zejména Manžu, která do té doby pohltila téměř 12 miliard dolarů vládních výdajů, a nic z toho nebylo. O pět let později, v roce 2016, byla na dobro uzavřena a povolena její likvidace, ale hádejte co. Ta potrvá až do roku 2047 bude stát další 3 a 4 miliardy dolarů. To je super, to je úžasný. To je doslova, jako kdyby si skoupil za peníze Mystery Box, který by ti přišel domů. Jo? Mystery Box, kdo by nevěděl, co je, to krabice, ve který nevíte, co vám přijde. Jo, většinou tam jsou hrozné blbosti. Ale představte si, že ten, tentokrát projednou by vám přišla úplná a totální jako maximální blbost. Třeba prostě odpadky. Jakož dostala, že byste se zaplatili za to, že vám přijde krabice s odpadkama. A teď ještě byste tu krabici museli vzít a jít vyhodit. Takže celkem vzato. To byla ostudná ukázka toho, jak něco nevyrábět. Za 15 miliard dolarů a 60 let. A kdyby vás zajímalo, kde se vzalo jméno manžů, bylo pojmenováno podle buddhistického božstva moudrosti. Ironie. Ve poslední době se snažím žít trochu udržitelněji. Recykluji, daruji věci a přestal jsem na zahradě rozdělávat benzínové ohně. Ale některé země, jako například Malajsie, mají se zaváděním ekologických změn problémy. Vyhlášeno v roce 2006, Malajsijské lesní město mělo být neuvěřitelným vzorem budoucích měst a skládalo se ze čtyř umělých ostrovů u pobřežních mokřadů v Johoru. Obrázky konceptu ukazovaly krásné věže porostlé rostlinami, silnice bez aut a inteligentní technologické byty, které dokázaly udržovat domácnost bez jakéhokoliv zásahu. Od slavnostního otevření v roce 2016 se však věci příliš nerozjeli. Tohle si pamatuju. Tohle to takzvané nazývaný Ghost City, nebo pamatuju. To známe, to je takzvané Ghost City. A spoustu youtuberů tam bylo. Jmenuje se to takzvané Ghost City a je to vlastně stále, když se pá tak hrozně jako živý téma a furt lidi na no to čej videa, jo. To je hrozný. No, pak se to padlo. Do roku 2019 se prodalo pouhých 15 000 jednotek, což bylo trapně málo oproti cílovým 700 tisícům a jen 500 lidí tam skutečně bydlelo. Trapné. Víte, čínští developeři projekt zaměřili téměř výhradně na čínské občany z vyšší střední třídy jako místo, kde si mohou uložit své bohatství mimo Čínu. To se však zhroutilo, když čínská vláda zavedla roční limit výdajů na nákupy mimo zemi ve výši 50 tisíc dolarů. K tomu se přidal covid a Malajsie s politickou krizí. A vzniklo město duchů, které bojuje o kupce. Nejzákladnější garsonka stojí téměř 100 000 dolarů a průměrný malajsijský plat je nižší než 11 000 dolarů. Jako ročně. Jako tohle to mi dost teď připomíná situaci v Praze, jo? protože já jsem v Praze taky koukal, že bych se chtěl stěhovat jo? a zvažoval jsem jako nějaké možnosti, co by bylo nejlepší, co by bylo nejrozumější. A koukal jsem, že novostavby garzonky začínají na nějakých i 4-5 milionech. A má to, je, je to dost jenom garzonka. Já vím, že můj kamarád bydlí v garzonce smíchově a platí za ní 22 tisíc a má tam doslova jenom místnost z kuchyní. Nic víc. Já má tam oddělenou koupelnu a záchod a má tam chodbu, koupelnu, záchod a místnost. To je šílený. A 22 tisíc za to platí bez parkování. Trošku se obávám, kam my tím v Česku míříme, ale hele. Schválně mi napište, co se o to myslíte, protože já jsem jako třeba v budoucnu si chtěl koupit vlastní byt, ale když na to koukám, tak říkám, že jako ten byt koupím a jako strašně dlouhou dobu tím budu omezený, jo, že jako, že mi ty peníze budou chybět, že jo, třeba. Jako ne, že bych na ten byt byt teď měl, prosím pěkně, jo, to si nemyslete. Ale jako chtěl jsem si třeba do 30 koupit vlastní byt. No. Nemají místní obyvatelé šanci si ho dovolit. Ale to není všechno. Přestože se o ní mluví jako o ekologickém zázraku, jeho výstavba způsobila nevratné škody na chráněných mokřadech u malajsijského pobřeží. A je je. Ne, životní prostředí se nedá ocenit, ale na tenhle kus kovu si cenu dát můžete. A to je směšných 100 miliard dolarů. A sakra. Je mi špatně. Jedinými obyvateli jsou všude ta nevkusná plastová zvířata. Nedivím se, že tu nikdo nechce bydlet. Mám z toho husí kůži. Náhodou pár lidí tam bylo zase, Já to nechci jako nějak vystvěhovat ten projekt, protože to určitě je špatný a nepovedlo se to definitivně. Ale jako pár lidí se nám viděl, takže aspoň něco. Koupě prvního domu je stresující zážitek plný vzestupů a pádů. Ale kdyby vaší první nemovitostí byl projekt Lotus Riverside v Šanghaji, bylo by to jen jedno monumentální dno. 13. června 2009 se jeden z 11 13 patrových bytových domů zcela zřítil na bok. Naštěstí v něm v té době nikdo nebydlel, ale bohužel jeden nešťastný dělník byl uvnitř a sbíral své nářadí, když se budova zřítila. Pod jižní stranou bytového domu hloubili jámu pro podzemní garáže, a veškerou vytěženou hlínu nahrnuli na severní stranu. Obrovská a těžká hromada hlíny však posunula strukturu půdy, čímž vznikl další tlak na betonové základy, které byly nezbytné pro podepření budovy ze spodu. Tento zvýšený tlak nevydrželi, praskly. A celá budova se převrátila. Jako zázrakem zůstalo deset dalších bloků nepoškozených, ale dovedete si představit, jaká domino se mohla stát? No, čtyři stovky majitelů ostatních bytů ano, protože okamžitě požadovali své peníze zpět. Výsledkem bylo, že developeři museli vyplatit téměř 2 miliony dolarů jako náhradu škody. A na úklid dostali téměř 3 miliony. Uf, to je možná ta nejdražší hromada špíny, o které jsem kdy slyšel. Cost of Fortune Slovy jednoho z mých oblíbených básníků, Mám rád velké lodě a nemůžu lhát. Co to nikdy neřekl žádný básník, podle mě v životě? Nikdy jsem takovou věc neslyšel. To byl MC Harbor. To je ale chlap, co? No, tahle loď je naprosto obří. Nebo spíš byla obří. Tohle je Costa Concordia. 114 000 tun vážící, 290 metrů dlouhý megakřižník, schopný přepravit přes 4 000 lidí. Tato obrovská loď byla uvedena do provozu v roce 2006 a stála neuvěřitelných 570 milionů dolarů. Vydržela však sotva 6 let. Na poslední etapě plavby kolem Středozemního moře v roce 2012 narazila poblíž Toskánska v Itálii na skálu a částečně se převrátila. Kapitán Francesco Šetino se odchýlil od plánovaného kurzu, aby provedl salvu při vyplouvání, kdy se loď přiblíží ke břehu, aby pozdravila ty, kteří jsou na pevnině. Šetýno si byl dostatečně jistý, že se v oblasti dokáže orientovat a před provedením manévru vypnul počítačový navigační systém lodi. Teď si to, že po něm budou chtít peníze za tu loď, to je byl průser. Ty to bych se šel zahrabat, to bych ani ne... Já, já už bych nikdy nestal, to už by váš život neměl nikdy smysl, to nemusí ani stávat, to už jste dohráli, prostě game over. Velká chyba. Necelých 305 metrů od břehu si náhle všiml nebezpečných vln, které se tříštily o útes a nařídil lodi, aby se otočila. To už však bylo pozdě. Loď se otočila vpravo a narazila přímo do nezmapované skály na mořském dně. Přes veškerou snahu záchraného týmu se 34 lidí nikdy nedostalo zpět na břeh. Kromě tragických ztrát trvalo více než dva roky, než byla loď znovu vytažena na hladinu a odtažena téměř 200 mil do Janova, kde byla roztrhána a sešrotována. Veškeré náklady na vyčištění a sešrotování, jakož i odškodné pro oběti, Dosáhli přibližně 2 miliard dolarů. Za tuto částku by se daly koupit téměř čtyři nové lodě. Páni, Costa Concordia, spíš stála celé mění. No ale ne kvůli tomu, že by to ten ten, jo, zase pozor, tohle to nebyl projekt, který bys někdo usmyslel a ten projekt by byl špatný. Ten projekt měl jako hlavu a potom a mohlo fungovat, kdyby ne to, že kapitán byl debil, jako by, no, to je zase trošku něco jiného, než ty předchozí případy, kdy prostě si, já nevím, kdo třeba, dejme tomu, vláda řekla, že tady postaví prostě krásnou budoucnost, prostě, prostě budovy z budoucnosti, jo, a může se tady pronajmout a potom se to sesypalo, anebo prostě se nikdo nenastěhoval. A tohle je, že vyloženě kapitán byl debil a neuměl tu loď ovládat tak, aby prostě ji nepotopil, no. A ještě k tomu nechal ty čtyři lidi někde umřít, no. Velký smrad. Pro architekta Thomase Wilsona byl život v Londýně 18. let těžký. Ne kvůli jídlu nebo počasí, ale kvůli všem těm mrtvolám, které se hromadily a nebylo je kam pohřbít. Fuj. Podívejte se, od 1770 let Londýn zažíval obrovský průmyslový rozmach. Mnoho lidí se do města stěhovalo za prací. Ale více lidí nakonec znamená více těl k pohřbení. A vyčlenění dostatečného prostoru na hřbitově, aby se tam všichni vešli, bylo přehlíženo, dokud Wilson nepřišel s vážně míněným kovovým řešením londýnské hádanky smrtvolami. Obří pyramida smrti. Podle Wilsonovy teorie by se dalo vybudovat tisíc akrů tradičního hřbitova. Na pouhých 18 akrů, na které by se vešlo 5 milionů těl. Plánoval hrobku, omlouvám se. Obří pyramidu smrti. 90 pater vysokou. Nejvyšší londýnská budova Shard má 95 pater, tedy něco přes 1000 stop, takže tato pyramida by byla kolosální. Každá strana by byla pokryta tmavou žulou se schody vedoucími do observatoře na vrcholu. Bohužel za 789 milionů dolarů v dnešních penězích se tento bláznivý plán ukázal jako příliš drahý. Navíc londýňané byli pochopitelně proti tomu, aby se nad jejich městem tyčila noční můra v podobě pyramidy z těles. Jo, to bych jako taky nechtěl. No, už jenom bydlet vedle hřbitovu může být trošku znepokojící třeba pro někoho. Já neříkám, že pro mě to tak je, ale věřím, že někdo by třeba nechtěl bydlet vedle hřbitova. Jo, a teď si představte, že byste vyšli ven a viděli byste pyramidu, ale kdybyste si uvědomili, že v tom jsou schovávaný těla, tak ty boho, to jako. No, je to asi, není to asi příjemný pohled, no, chápu to. Místo toho město zprivatizovalo pozemky určené pro tradiční hřbitovy. Nuda, přesto to chápu. Pět milionů těl nebude vonět tak skvěle. Velký kouř by byl spíš velký smrad. Korupce v hlavním městě? Letos budu víc cestovat. Chci jíst dobré jídlo, poznávat nové lidi a vidět pár skvělých měst. Ale jedno místo, kam se nechystám, je hlavní město Najpítau. Myanmaru. Přestože je osmkrát větší než New York má najpíto méně než osminu jeho obyvatel. Vů, tak kam se všichni poděli? No, nikdy tam nebyli. Cože? Najpítav se stal hlavním městem až v roce 2005 poté, co myanmarská vojenská vláda začala být paranoidní, že na předchozí hlavní město Yangon zaútočí z moře. A jistě Najpitao je více v centru? Ale je to také mnohem méně žádoucí místo k životu. Přestože se rozkládá na téměř 7770 km čtverečních, je zde pouze jedna střední škola, velmi málo obchodů a téměř žádná veřejná doprava. Navíc většina podniků stále sídlí v předchozím hlavním městě. Není tedy překvapením, že se lidé nechtějí stěhovat. Proto je tato 20 proudá dálnice téměř vždy strašidelně prázdná. Jacob ze Silent Hillu je však zcela zřejmé, pro koho bylo toto město skutečně stvořeno. Možná tu nejsou žádná veřejná zařízení, ale je tu prezidentský palác o 100 místnostech a parlamentní komplex o 31 budovách. Hm. Celé to místo navíc stálo srdcervoucí 4 miliardy dolarů. Asi 5% všech peněz, které Myanmar za rok vydělá. To není málo peněz, to je dost. No. To je, to bude bylo trošku peněženku. No. Veřejnost v podstatě financovala něco pro ní naprosto zbytečného, aby si skorumpovaná vláda mohla udržet svou diktátorskou moc. Takže jednoduše řečeno, na turistických výletech mě nezastihnete. Vnejpě to. Náročná doba, je šílené si myslet, že v dnešní době, když máte dost peněz, můžete doslova odletět do vesmíru. Ale naše cesta za dobitím vesmíru měla po cestě několik velkých zádrhelů. Ještě v roce 1986 raketoplán NASA Challenger odstartoval do vesmíru. O pouhých 73 vteřin později se rozpadl a zcela vzplanul. Všech sedm členů posádky bohužel spadlo spolu s ním. Raketoplán měl mít životnost 10 let. Challenger však byl v provozu pouhé tři roky. Co se tedy sakra stalo? No? Okroužky v pravém raketovém nosiči selhaly. Jedná se o malé gumové kroužky, které vytvářejí těsnění a zadržují veškerý obrovský tlak, který vzniká při spalování raketového paliva. Ale mrazivé teploty v den startu stuhly. A zabránila tak správnému utěsnění. Z tohoto důvodu se při startu rakety, Plameny prohořely stěnu urychlovacího modulu a oddělily ji od vnější palivové nádrže. Tím došlo k protržení nádrže a všude se rozlil vysoce hořlavý kapalný vodík a kapalný kyslík. A zapálil celý raketoplán. A aby toho nebylo málo. Inženýři NASA upozornili na nedostatky v raketových urychlovačích již v roce 1977. A také na nebezpečí startu v chladných podmínkách. Jejich obavy však byly ignorovány a raketoplán mohl letět. Z tohoto důvodu byl program raketoplánů na další tři roky pozastaven. A to oprávněně. V dnešních penězích stojí budova Challengeru plus peníze použité po katastrofě? By stála celkem neuvěřitelných 15 miliard dolarů. Jsem si jistý, že jsme se z této strašné tragédie poučili, ale svatý Jupiter... To je pořádně drahá chyba. Nejenom finančně, ale i na životech. Já jsem zase trošku o něčem vzdělal tady s tom, takže vám děkuji za zajímavý, pokud byste chtěli vidět originální video, je dole v popisu. Zajímavý mega projekty, některý byly úplně k ničemu, některý podle mě měli hlavu a nemohli za to, že prostě z... nevyšli, jo, ale mohli za ně nějaký zase jiný lidi, třeba kapitáni a tak. No, já se naučím, že se tím. čau.